Tak, zkusím je, tamhle je ten Alpspitzbahn a zkusím natáčet a jet dolů, takhle je to tady hezký. Zkusím, jestli se mi to povede tentokrát, jo. Tady je to málo prudký, tak bychom to mohli zvládnout, aby Jindříšek dole nečekal moc dlouho na Moničku. No ale tohle, to teda je boží tady. Tak, pomalinku. No. Jezdí tady šusem, tyjo. Tamhle do té díry. Ty vole, aby... Musím teď, aby mě nesmetli. Už vím, proč nosí lyžaři helmu. Jezdí rychle. To je prostě nádherný. Tam je někde hodinka vzadu. Tamhle Jindříšek. Turistika po horách, přesně jak jsi říkal. Jo.